Po šurimských píscích se nese ozvěna chorálu vytí. Je to volání pouštních chrtů, hladových dravců, kteří tvoří smečky a soupeří o právo lovit v těchto pustých zemích. Mezi nimi vyčnívá jen jedna smečka, protože ji neženou jen psí pudy, ale prastará moc Darkina. Dnes se podíváme na příběh Nafíry, některé její zajímavé hlášky a taky si zkráceně vysvětlíme, jak vlastně Darkini byli uvězněni do svých zbraní. Ještě než příběh začne, tak prosím nahoďte like. Opravdu to hodně pomáhá. V černočerné šurimské noci je málo který zvuk tak děsivý, jako vytí pouštních chrtů. Ti, kteří ve vyprahlém větru zaslechnou jejich pronikavé kvílení, udělají dobře, když sáhnou po meči a jejich kůň bude plný sil, protože ta hladová smečka, jež se toulá po zdejších píscích, bude pronásledovat každou kořist, kterou v poušti najde. A jednu konkrétní smečku pohání hlad, který je silnější a starší než hlad obyčejné šelmy. Je to hlad tvora, který nic nežral celé věky. Nafíry strávila několik staletí v kryptě a její duch byl spoután k prastaré vrhací dýce. Tato zbraň, která se nemohla hýbat ani mluvit, nehnutě ležela, zatímco její duše přemítala o minulosti. Nafíry byla silná a téměř stanula v čele Darkinů. Jak snadno by dokázala kteréhokoliv z nich porazit v boji, aby se stala jejich právoplatným vůdcem. Ale jak snadno se nechala oklamat tím příšerným aspektem Majíšou a zaklít do těchto neživých ocelových čepelí. Její myšlenky pohlcoval stud a výčitky. Kdyby dostala další šanci. Kdyby dokázala najít nového hostitele. Nové tělo. Stačila jí jen ruka, která by sevřela její čepel. Pouhý dotek. A pak konečně nastal ten den, kdy se dveře její hrobky rozletěly. Pocítila sladkou úlevu svěžího pouštního větru. Poprvé za celou věčnost. A ještě něco dalšího. Přítomnost člověka. Přišel, můj hostitel, moje milé, nic netušící tělo, pomyslela si duše Darkina. Jenže návštěvník o její magii věděl. Opatrně zvedl její dýku kovovými kleštěmi a položil ji na tlustou látku lemovanou olovem. Když čepel pevně obmotával, dával dobrý pozor, aby se jí nedotkl, a vydal se přes poušť pod pozdně odpoledním sluncem. Nafíry přemohlo zoufalství, zatímco na písku cítila cval mužova koně. Byla odsouzena k této podobě, k této bdělé noční můře plné bezmoci na věčnost? Když se přiblížil západ slunce, pocítila, jak se kroky koně zrychlují a vzdálené vytí pouštních chrtů, které sem nesl vítr. To byla její příležitost. Beze zvuku či slov Darkin na ty šelmy zavolal v naději, že je přivede k této kořisti. Že ten člověk udělá nějakou chybu. Stačil by jen letmý dotyk jeho ruky a hostitel bude její. Pak by ho mohla využít k tomu, aby naplnila své ambice, které v sobě držela tak dlouho, a potlačila své výčitky. Chrti se objevily a z obnažených zubů jim kanuly sliny. Nafírin věznitel držel jednou rukou obalenou dýku a moc dobře věděl, co by se stalo, kdyby ji rozvázal. Druhou rukou tasil meč a pokusil se před smečkou ubránit. Čelisti chňapali po muži i jeho koni ze všech stran a požírali je kus za kusem, až z nich nezbylo vůbec nic. Ani ta čepel. Nafíry cítila, jak se jí překotně zostřil svět, když ji přemohly smysly. Poprvé za celé věky ucítila suchý vzduch svými vyprahlými nozdrami. Ústa
měla stále plné kovové chutě horké krve. Viděla všechny psy, jakoby očima samostatného člena smečky. Zachvátil jí zmatek, když cítila, jak se její uvědomění sebe sama rozpadá. Ona se těmi pouštními chrty stala. Nikoliv jedním, nýbrž celou smečkou. Její rozkousaná dýka byla uložena v těle každého ze psů. Vypadalo to jako krutá ironie. Nenašla jen jedno tělo, nýbrž desítky a žádné z nich se k naplnění jejich velkých ambicí nehodilo. Těmi chrty pohrdala. Nenáviděla jejich pach, jejich blechy a ze všeho nejvíc jejich potřebu vzájemné společnosti. Časem však Darkinova zahořklost ustoupila, když Naafiri začala chápat pravou povahu svých hostitelů. Přestože byli divocí, jejich kolektivní myšlenky svým způsobem tvořily vlastní moudrost. Sami o sobě by ti psi pošli hladem. Společně však byli vrcholovým dravcem, který hodoval na všem, co se mu zachtělo. Nebyli to jedinci. Ta smečka byla bytostí, jež vládla všem. Naafiri si uvědomila, že tento koncept se neomezuje na pouštní chrty. Platil pro ryby, mravence a lidi. Platil dokonce i pro Darkiny. Opět pomyslela na svou minulost. Na osobní nevraživost a malicharné plány, které Darkiny rozdělovaly a kvůli nímž byli sesazeni ze svého právoplatného místa vládnoucích zabijáků Runeterry. Věděla, jak je přivést zpátky. Teď jen musela najít své sourozence a podělit se s nimi o moudrost smečky. Tohle by byl celý příběh Naafiri. Bohužel nám toho o ní zas tak moc neřeklo. Jelikož je Naafiri Darkin, musí být 100% jasné, že někdy v minulosti musela být vyzdvižený válečník a bojovala tedy po boku Aatroxe, Varuse, Rasta či Nasuse a Renektona ve válce proti prázdnotě, která začala bitvou u Ikácie. Šurimské hordy s jejich božími válečníky sice nakonec zvítězili, ale utrpěli obrovské ztráty. A někteří boží válečníci byli v úvozovkách infikováni, neboli koraptnuti Voidem. Jistě by zešíleli nebýt císaře Azira, který je dokázal udržet pod kontrolou, dokud ho nezabil Xerath, přičemž zničil skoro celou Šurimu. Poté nastal v Šurimě chaos a boží válečníci mezi sebou začali bojovat o nadvládu nad touto zemí. Potom jim ale Zolány nabídla mocnou krvavou magii, kterou všichni přijali, protože zkrátka chtěli být ještě mocnější. Rychle ale zjistili, že je Zolány oklamala a že je za pomocí krvavé magie chtěla ovládat, aby mezi sebou přestali bojovat o nadvládu. A tak se z nich stali Darkini, kteří mezi sebou ale válčili dál a jelikož byli ještě mocnější než předtím, tak svými válkami zničili obrovskou část celé Runeterry. Teoreticky to Zolány udělala z dobrého důvodu. Nic to ale nemění na tom, že jí za to ostatní Darkini naprosto nenávidí. Proto Aatrox zničil její sochu, kterou jsme mohli vidět v jednom ze cinematiků. No a jedním z těchto božích válečníků, později Darkinů, by měla být i Naafiri. Jak už jsem říkal, moc bohatý lore nemá. Určitě se ale najde pár příběhových hlášek, které by vás možná zmátly. Proč v této hlášce Naafiri nazývá Zoe jménem Maisha? No, Zoe je aktuálním aspektem soumraku. To všichni samozřejmě víme. Ale předchozím aspektem soumraku byla právě Maisha, která, hodně zkráceně, dokázala zastavit Darkiny, s čímž jí pomohl ještě jiný Darkin. Celé je to příběh na delší vyprávění. Důležité ale je, že se jim to všechno povedlo, díky čepeli, která patřila vyzdvižené královně Setadze.
díky moci této zbraně dokázali porazit většinu Darkinů. A ta zbraň, mimochodem v současnosti, patří Sivir. Majíša a další targonští aspekti pak dali smrtelníkům nástroj k uvěznění zbývajících Darkinů. Takže proto tak moc Darkini nenávidí Zoe, i když to technicky vzato nebyla přímo Zoe, ale Majíša. I know it was you, trickster! You gave them the tools to trap me! Come! Let me kill you! 1,000 times isn't enough! A stejně tak nenávidí celý Targon. Targonians. Stubborn Aatrox, so driven to die. Tato hláška jen potvrzuje, že jediné, co Aatrox doopravdy chce, je smrt. Still struggling with your vessel, Rast. How unfortunate. Ano, Rast má velké potíže s tím, aby ovládl Kaina. Což je docela divné, protože Rast býval jako Darkin tak mocný, že ho nedokázali zničit, takže ho museli uvěznit do zbraně. Takže je zajímavé, že nedokáže ovládnout Kaina. Kain asi musí být opravdu speciální. A taky to může být částečně i tím, že Darkiny oslabuje aionská magie. Proto tam byl schován třeba Varus nebo právě Rast. A to by bylo vše z příběhových hlášek Naafíry. Více se tam toho bohužel nenašlo. Škoda, že Naafíry nemá aspoň nějaký doplňující příběh, který by nám třeba řekl něco o její minulosti. Ale aspoň nám dodali něco nového z řad Darkinů. Děkujeme za zhlédnutí. Nezapomeňte na like a odběr. Opravdu to velmi pomáhá. A do komentářů nám napište, jakého šampiona chcete vidět v příštím videu. A největší poděkování patří našim Patreonům a členům, bez kterých by tento kanál nemohl existovat. Děkujeme.